Haiti. Jmenuji se Daniel, ne Haiti. No tak, jenom se nečertí. Chci s tebou mluvit. Danieli, je to pravda, že jsi byl pro Milagros v nemocnici? Hm? Nezapomněl jsem, co jsi mi říkal o mé bývalé ženě, a tak se tě chci zeptat, odkud vlastně znáš Florenci? Hej! Počkej na něco, jsem se tě ptal. Odkud znáš mou bývalou ženu? Já mu něco provedu. Ahoj. Ahoj, Dani, jak se tak máš? Už ho tady máš. Víš, co máš dělat? Jasně. Oh, Milagros, Milagros, konečně jsem tě našel. Hledám tě celou dobu. Kdo tu vlastně je? Co to děláte? To jsou mi způsoby. Kdo asi Ivo? Má amnézii. Při té nehodě ztratila paměť, na nic si nevzpomíná, chápeš? Co? Kdo je tenhle muž? Lásko, já jsem Ivo, tvůj přítel. To je ale omyl, tohle to je můj přítel. Ne, on není tvůj přítel, tvůj přítel jsem přece já. Co pak si na mě zapomněla, Milagros, prosím tě, to nemůžeš udělat. Milagros? Jo, Milagros, to jsi ty? No to je ale taky omyl. Já jsem Čolíto. Ne, jsi Milagros. Ne Čolíto. Milagros, občas Čolíto. Si Čolíto, občas si Čolíto. Ivo, je Čolíto. Pojď se mnou, vysvětlím ti. Já nechci nikam jít. Pojď. Ne, ale otče. Otče, kdo je tenhle člověk? Je můj přítel, víš? Pojď, Ivo, pojď se mnou, pojď, já ale já jsem její přítel, no, otče. Pojď. Kočko. Ale otče. Kočko? Tak s tím na mě nechoďte, otče, s tímhle na mě nechoďte, protože Milagros je totiž moje holka. To je sice možné, ale ona o tom neví. Jak to, že neví? Neví to! Už jsem ti to říkal, že má amnezii, na nic se nepamatuje. Dobře, nic si nepamatuje, ale co má tohle znamenat? Jak jste mohl dopustit, aby tenhle chlápek jenom toho využil? Klid, jen co je klid, to? Lékaři mi to vysvětlili, rozumíš? Prý na ní nesmíme spěchat. Jo, jasně, nesmíme na ní spěchat, to chápu, ale ten chlap jí nakukal, že je jeho ne, holka. Já, vy jste to dovolil. Ale nic jsem nedovolil, já jsem dělal jen to, co mi řekli, nespěchal jsem na ní. A jak vlastně víš, že ti ten člověk lže? A kde bereš jistotu, že není její přítel, co? No. Na ten překvapený blondiáčku v obličeji snad nikdy nezapomenu, otče, nikdy. Nutíš mě dělat nepěkné věci. O tom nevím. Au. Lhal jsem. Byla to jen malinkatá lež, otče. No, tak dobře, dobře. Říkej tomu, jak chceš, ale je to lež. No jo. A navíc mi to dělá dost velké starosti. A co vás trápí? No Ivo, trápí se. Bezva, to jsem chtěla. Nebuď zlá. Nejsem zlá. Teď mi řekni, jak dlouho chceš ještě lhát. Ty tvrdíš, že je to jen malá neškodná lež. Neřeknu, já totiž nelžu. Vážně? Ne, řekla jsem jenom to, že jsem Čolíto a je to tak. Měla bych být Čolíto až do smrti. Ach, odpustí, pane, neví, co říká. Prosím vás, otče, pochopte mě. Je to jediná možnost, jak začít znova. Jak se zbavit všeho trápení a zachránit se. Šelmička taky chce, abych byla Čolíto a s ním se přijít nemůžu. Já tomu nevěřím. Nevěřím tomu, je to šílenství. Tohle je šílenství, babi. No, ne, amnézie není ne. Šílenství. Je to prostě ztráta paměti. Vím, co je to amnézie. A víš, co mě na tom štve nejvíc? Co tě štve nejvíc? Že ten darebák prostě využil situace a tvrdí, že je její přítel. To je snad prokletí. Mně se to snad jenom zdá. A nejhorší na tom je, že nevím, jestli se jí paměť někdy vrátí. Ivo, je škoda, že jsi tak slepý. Co? Tak myslí trochu. Tobě to vlastně spadlo z nebe. Vždyť Mili zapomněla na všechny lumpárny, co jsi jí provedl. Máte skvělou příležitost začít od nuly. Začít od nuly? Co? Ty snad nevěříš, že ji dokážeš získat? Úplně mrtvá. Půjdu si lehnout. Ještě nejdete? Dej mi cukr. Tady je. Ne, já ne. Dobře. Půjdu pryč. Fajn. A kam chcete jít? Někam. Někam a to je kam?
Promiňte, slečno, nechci se vám plést do života, ale holoubek může jít kam chce. Vy jste ho přece už pustila k vodě a je zase volný jako ten ptáček. Proč si nenecháte ty žvásty pro sebe? Dobře, nechám si je pro sebe. Ramone, co kdybychom se šli na chvíli projít do zahrady? To je dobrý nápad. Tak jo, naschle. Pardon. Takže běžím a mluvím. Ne, nepůjdete nikam. Kam jdete? Pardon, co pak my jsme manželi? Ne. Takže máte milence. Co tím chcete říct? Pardon, a s kým jste byla tuhle zamčená v pokoji vašeho bratra? No, s milencem. Manžela nemám. Dobře, a jelikož já jsem byl s milenkou ve stejném pokoji, tak teď můžu jít. Čau. Ne, vy nikam nechoďte. To byste na mě zapomněl? Takže jsme zase manžele? Ne. Nechcete se mnou chodit? To by šlo. Smím podlit svou holku? To by šlo. Co je, Silmičko? Ne, počkej. Radši řekni, co tu dělám. Tak co tu dělám? Se tě to netýká a řekni, co chceš dělat. A mně se to týká. Samozřejmě. No ty to spackáš a já to mám spravit? Co tím chceš říct? Že za to můžeš ty, to bylo tvoje ten auto. Kamion se objevil z ničeho nic, já ani nechápu, jak jsem zabrzdil. Zabrzdil, jo? A Milly vyrazila předisko. Řekl jsem jí, ať si zapne pás, ale ona mi řekla, ať neodbíhám od tématu. Já si chci nutit, je to tvoje auto, máš odpovědnost. To, co tu vykládáš, sem vůbec nepatří. Protože ne. Zvlášť tuhle chvíli. Vždy... Radši teď něco udělej. Nemůžu jí přece vrátit paměť. Co mám udělat? Pustit ty kazetu, na které je její život, Měl by si přivést domů a zaplatit jí specialisty. Peněz na to máš přece dost. Ale Ivo, prosím tě. Neměl by ses o to děvče tolik bát. A proč? Milagros vyrostla přímo na ulici. Nic se jí nestane. Milagros nevyrostla na žádné ulici, ale v klášteře, což je něco jiného. Tím líp. Jeptišky se o ní postarají. Nemusíš mít o ní strach. Federico, ty vážně nic neuděláš? Jdu snídat. Dokud něco nesním, tak nemůžu nic vymyslet. Jak tě to napadlo, Čolito? No normálně. V noci se mi zdálo o Šelmičkovi. A chceš mi tvrdit, že ti to řekl? Ne, to neřekl. Nechápete to? Byla to moc ošklivá nehoda. Jistě. A ty jsi nezapnula pás. A... To už snad stačí. Ovšem, viděla jsi Iva. Vyváznul. To je ono, on vyváznul. Ale já ne. Mně pomohl Šelmička. No dobře, ale... Otče, prosím vás. Jinému na mém místě by Šelmička dal červenou kartu a dost. Byl by konec zápasu. A mě dal jenom žlutou a poslal mě hrát druhý poločas. Čili to, zdálo se ti o Bohu nebo o Kastrilin? Já nežertuju. No to já vím, že ne, ale také si nemyslím, že by Bůh dával lidem žluté a červené karty. A že by žádal o to, co říkáš. On mě nepožádal, otče. On to naznačil. Vážně Šelmička chce, abys byla jeptiškou? A jak to, že ztratila paměť? Nic si nepamatuje? Ne. Prozatím ne. Ale doktoři říkají, že se jí paměť může vrátit každou chvíli. A udělali jí tomografii a takové ty věci. Jo, jasně, Bernardo. A naštěstí v hlavě nic nenašli.